posledních dnech války? To je vaša vina, že jí zabili. Proč jste sem chodili? Nikdo vás nezval. Se domyslí partizánů. Jarebánku, snapiju tě jako psa. Prasti vole, nemůž ho. Ty se do toho nepleť. Vkrádá tíživý pocit viny. Člověče, nikdy se mě hnusíš. Machu! Tak hlídáš, darbáku! Když je člověk v tom, tak dělá chybu na chybu. A nejhorší na tom je, že děláte chyby a těrnáte tak nebo tak. Smrt si říká Engelchen. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.